Já děkuji za pozvání jako loni. Jak jsi to nazval, prosím tě? Přednáška se nazývá Evoluční teorie, nespochybnitelný fakt nebo neprokázaná hypotéza. S tím tedy s otazníkem. To znamená, je tam ta otázka. Takže já se pokusím, pokud možno ve zkratce, aby to bylo přehledný, vám ukázat, v čem si myslím, že je problém s evoluční teorií, a to výlučně z hlediska, jakým způsobem je evoluce dokazovaná a prohlašovaná za vědecky dokázanou teorii. Já se domnívám, že to, že důkaz evoluce v podstatě je pohádka pro dospělé, když to hodně zkarikuju. A racionální důvody k tomu myslet si, že ta teorie je pravdivá, v podstatě nejsou, pokud člověk se drží rozumu a dává se pozor na logiku. Já jenom krátce na úvod bych zrekapituloval podstatu evoluční teorie. Všichni to znáte ze základní školy, za komunistů se to učilo i stejně jako teď. Základní sdělení evoluční teorie je, že organismy a živočišné druhy a i rostliny vznikly postupným vývojem jeden z druhého. V podstatě tato linie tam je, jak konkrétně není až tak podstatný. Ale základní sdělení je, že máte nějaký nižší organismy a postupně z nich vznikají přeměnou další. Podmínky Darwin říkal, že přírodní výběr, třeba ty mechanizmy můžou být různý. Ta teorie je zhruba teda ta Darwinova, konkrétně ta je stará, tak těch 150 let a něco, teďka nedávno bylo, měl Darwin velký výročí, otevřel mu další muzeum. A takže to není až tak dlouho v dějinách, že by se lidi domnívali, že tímto způsobem vznikaly živý organismy. Je to v podstatě malý časový úsek. A dneska je všeobecně přijímáno, že to je vědecky dokázaná teorie. Já schválně přečtu kratičký odstavec od profesora Jiřího Váchy, který je to biolog, je to profesor, a v Perspektivách z roku 2009 napsal svůj názor, nebo kousek svýho názoru na evoluci následujícím způsobem. Je to, pokud vím, tak je to věřící člověk, takže není důvod ho podezírat s nějaký zaujatostí, že by byl proti teorii nebo naopak pro. Prostě to s tím nesouvisí. A on píše. Evoluce sama o sobě, to je postupné objevování se stále dokonalějších živých bytostí v geologických dějinách Země, je zcela nepochybným přírodovědským faktem. O němž nemá smysl dále diskutovat. Nepomůže argument, že nikdo z nás u toho nebyl, poněvadž množství spolehlivě zjištěných faktů z oblasti paleontologie, srovnávací anatomie, fyziologie, biochemie a molekulární genetiky do sebe zapadá tak přesně, že bez předpokladu, že druhy i vyšší kategorie živých bytostí se vyvíjely jedna z druhé, by se naše biologické vědomosti proměnily v příliš nesrozumitelných poznatků. Abych tady se soustředil na to, je zcela nepochybným přírodovědeckým faktem. Co je to fakt? Že? Fakt je, že tady je sůl v místnosti, čili on tím myslí spíš to, že je to, jako, je to jistý jako fakt, nemyslí tím, že by to bylo něco takhle dostupného, empiricky. A když se podíváme na to, jaký je základní kritérium vědeckosti v dnešní moderní vědě, tak je, když byl soud v roce 2004 ve Spojených státech, tam se pokusili nějaký kreacionisti zavést tu teorii inteligentního designu do školství, tak proběh soud a ten soud si našel na americké akademii definici vědy, jak to tam mají na té akademii, tak já to přečtu tu definici, která se dneska považuje za kritérium pro to, jestli něco je věda nebo není. Takže americká národní akademie věd se shoduje na tom, že věda se omezuje na empirické, pozorovatelné a v posledku testovatelné údaje. Věda je specifický způsob poznávání světa. Vysvětlení se ve vědě omezují na ta, jež lze vyvodit z potvrditelných údajů, na výsledky získané pozorováním a experimenty, jež mohou být doloženy ostatními vědci. Vědeckému výzkumu podlehá cokoliv, co lze pozorovat nebo měřit. Vysvětlení, která nelze opřít o empirický důkaz, nepředstavují součást vědy. Tato striktní oddanost přirozeným vysvětlením je z definice a podle konvence esenciálním atributem vědy. Čili tohle je současná pozice vědy, že to musíte mít vlastně všechno.
vysvětluje empirické poznání. A to, co je běžně, si každý představí, je experimentální ověřování poznatku, že máte něco v ruce, podle čeho poznáte, že ta vaše daná teorie je pravdivá. Tak. Konkrétně příklad, když jsme měli nějakou teorii, kterou každý zná, tak když si budete chtít ověřit gravitační zákon, přijde Newton a řekne, máme gravitační zákon a popíše, co se stane s tělesem, když ho zvedne na zem a pustí z ruky. Tak to uděláte a zjistíte, že opravdu vám ten šutr spadne na nohu. Jo? Vidíte, že ten zákon platí. U evoluce takový experiment není možný. Ta teorie tvrdí, že jeden druh se přemění v jiný. A není možný to prostě z praktických důvodů pozorovat, protože žijete příliš krátce, nebo ani celý generace vědců nežijou dost dlouho na to, aby to mohli vidět. Takže volí se náhradní postup toho důkazu. Není prostě experiment, není možný. Člověk tady už je vidět, že jedno ze základních kritérií toho, co má být věda, je nedostupný pro tuhle teorii. Nemůžete to ověřit empiricky, že se jeden druh přemění druhý. Teorie proč ne, máte takovou teorii, ale nemůžete empiricky ověřit. Takže se volí náhradní postup. A ten spočívá v tom, že na začátku máte nějakou hypotézu, já to teď řeknu čistě obecně, že tímhle způsobem se dokazují i nějaký jiný teorie. Máte hypotézu. Odvodíte nějaký důsledek, který je s tou teorií nutně svázán. Tady máte nějaký nutný důsledek. A pak se díváte do reality. Pak se díváte do reality, jestli tam jsou fakta, která odpovídají ty hypotéze tomu nutným důsledku třeba. Čili tady máte nějaká fakta, která vysvětlíte tou hypotézou. A když se vám to vysvětlení podaří, tak dospějete, když tady máte pozitivní vysvětlení toho faktu, tou teorií, tak z toho vyvodíte, že ta teorie se shoduje ze skutečností. Čili tady budete mít, že je pravdivá. Tu hypotézu aplikujete na co největší množství faktů, takže si za každý fakt, který se vám podaří v rámci té teorie vysvětlit, uděláte čárku a řeknete, to je důkaz, že jeden důkaz, že se ta teorie shoduje. Pak uděláte další fakt, uděláte další čárku a uděláte co největší množství vysvětlení. Napíšete knihu, interpretujete tím společenskou realitu, cokoliv. Na základě toho, že se vám daří tou hypotézou vysvětlovat spoustu faktů, tak vyvodíte, to je už jenom takový dodatečný induktivní úsudek, že vysvětluje mnoho, takže je schopná vysvětlit vše obecně, i když jste neměli čas se tím zabývat. A protože teorie vysvětluje, tak je pravdivá. Čili kritériem toho, že ta teorie sedí, je schopnost vysvětlovat skutečnost. Kdo se trošku zabýváte jakýmkoliv oborem vědeckým, tak určitě jste na tenhle postup narazili, je to naprosto běžný ve společenských vědách a tak. Tady máte hypotézu, kterou vlastně si chcete dokázat. Čili tady byste měli mít principu dotazník, nevím, jestli platí. Dejme tomu, když se to vyjádří pravděpodobnostně 50 na 50. Takže tohle je obecný postup. A teď si tam můžeme dosadit tu evoluci. Tady máte, začnete s teorií evoluce o vznikání druhu.
Nutným důsledkem, který se běžně všude uvádí, je společný přebyt. To je logický důsledek té teorie, pokud jste měli druhy, které vznikají vývojem, tak je tam nějaký, někde společný, prostě se tudy rozrůzňují, vznikají vám nový, máte ten strom, takže alespoň u dvou druhů máte společného předka. Tohle je nutný důsledek evoluce. Pokud evoluce proběhla, společný předek musel být. Z toho dál se vyvozuje, že pokud byl společný předek, tak ty druhy si budou podobný. Mají společného předka, ergo jsou příbuzný a proto mezi nimi bude určitá podobnost. To, co běžně najdete ve všech učebnicích biologie, opice je podobná člověku, mají 4 končetiny a tak dále. Čili vyvodíte nutný důsledek společný předek a fakta budou, že v realitě najdete podobnosti. Tady těch podobností se pokusíte tam v té skutečnosti najít co nejvíc. Chcete dokázat, že dva druhy měli společného předka, nebo že jsou příbuzný, tak je budete pozorovat, zkoumat, rozpitvat je, změříte jim prostě. A za každou podobnost, kterou najdete, si uděláte čárku. Čili máme hypotézu evoluční teorie, jestliže se druhy přeměňovaly, tak jsou příbuzný. To znamená, teda společný předek jsou příbuzný, proto jsou si podobný. A to podobnost, to je ten fakt, který v realitě prostě bez pochyby najdete, že jsou prostě podobný. Takže fakta se tou teorií dobře vysvětluje. A tudíž teorie je schopná vysvětlovat fakta a proto je pravdivá. Toto je zhruba, jestli to není pravda, jak mi opravte. Já se vnímám, že takovým způsobem co to dokazuje. Nikde jsem nenašel nic jiného. Jo, to ještě tak na začátek. Na mě to nekaž, jo, neprozrazuj, prosím tě, pojď. Prosím tě. Já tak jasně. Po vrychlosti, tu hypotéza, ten důsledek fakta, ano, pravidla je, já o sebe, ale ta hypotéza ještě co mohu říct jedno. Hypotéza je evoluční teorie, druhý vzniká jeden z druhého. Ano. Tak budu. Pokud vznikaly dvou, tak jeden z mnohých může být víc, ale tenhle je nejčastější argument, ale je takový nejasnější. Tady si můžeme napsat ET, evoluční teorie. Což je skvělý, samozřejmě. A já ještě teda jenom přečtu schválně Ergena, který takhle uvažuje. Jo? Abyste viděli, že ten postup skutečně ta úvaha je tak s tímhle způsobem. Já myslím, že to je všeobecně známý, já to jenom opakuju, aby... Takže Darwin píše to o původu člověka. Jde o tu podobnost a tu příbuznost. A Darwin říká, každý zastánce evoluční teorie připustí, že 5 velkých tříd obratlovců, tedy savci, ptáci, plazy, obojživelníci a ryby, jsou potomky jediného prototypu, neboť všichni tyto živočichové mají mnoho společného. To jsou ty podobnosti. Zejména pak v embryonálním stádiu, to už je fakt, který si zřejmě ani asi neplatí, ale to není podstatný. Nebo ten způsob toho uvažování. Jelikož třídary představují nejnižší stupeň a existovala ještě dřív než ostatní, můžeme dojít k závěru, že všichni příslušníci říše obratovců pochází z nějakého živočicha připomínajícího rybu. Názor, že tak rozdílní živočichové jako opice, slon, kobřík, had, žába a ryba mohou všichni pocházet ze stejných rodičů, může připadat až zrůdný všem, kdo v poslední době nesledovali pokrok v přírodních vědách. Tento názor totiž předpokládá dřívější existenci článků pevně spojujících všechny tyto živočišné formy, které jsou dnes tak naprosto odlišné. Čili že ta teorie sedí, vyvozuje z těch podobností. Prostě to tak já to ještě na jiném místě, což je ještě já to přečtu schválně ještě na jiném místě, protože ono to je dobrý si to uvědomit, tak to přesně je. Podobnou stavbu těla různých živočichů v rámci jedné třídy pochopíme tehdy, připustíme-li, že se všichni tyto živočichové vědomi ze společného předka. Jo? I on sám si je dobře vědomý toho postupu. Pochopíme tehdy, připustíme-li, že byl předek, v podstatě říká.
a teprve později se přizpůsobovali různým životním podmínkám. Budeme-li ale zastávat jakýkoliv jiný názor, pak pro nás bude vnitřní podobnost lidské nebo opičí ruky s nohou koně, s ploutví tuleně a s příběhem otopíra naprosto nevysvětlitelná. To je bez předpokladu, že je možný předek, se to podle něj nedá vysvětlit, což je teda podle mě hodně silný tvrzení, proč by nemohlo být nějaký jiný vysvětlení, ale nevím. Tvrdí, že byly všechny stvořeny podle stejného ideálního plánu, není vědeckým vysvětlením, což je asi pravda. Pokud však uznáme existenci postupného vývoje, pak na základě principu variace uplatňující se v poměrně pozdním embryonálním stádiu a děděné v odpovídajícím období, jasně pochopíme, proč si embrya tak odlišných živočichů stále více či méně dokonale zachovávají základnou tělesnou stavbu společného předka. Žádné jiné vysvětlení se nenašlo pro skutečnost, že jsou zárodky člověka, psa, tuleně, netopíra a plaza zpočátku téměř nerozlišitelné. Tohle teda už je, myslím, pokud jen vyvrácený fakt, ale to je jedno. Skutečně sledujte, snažte se sledovat tu metodu toho dokazování. Pro pochopení existence rudimentárních orgánů můžeme pouze předpokládat, že ty orgány měly nějaký dávný předek dokonale stavu. A tak dále, a tak dále. Můžeme také pochopit, jak se člověk a jiní obratlovci utvářeli podle stejného obecného vzoru, proč procházejí stejnými ranními stády vývoje a proč dosud mají určité stejné rudimenty. Měli bychom proto otevřeně připustit jejich společný původ. A teď zase znovu ta logika té úvahy. Zastávat jiný názor by znamenalo uznat, že naše vlastní tělesná stavba i tělesná stavba všech ostatních živočichů kolem nás je pouhou léčkou, která byla nastražena k materii našeho úsudku. V našem závěru si ještě utvrdíme, vezmeme-li v úvahu jednotlivé členy celých velkých živočišních skupin a posoudíme-li doklady, které vykrývají z jejich příbuzenství. Klasifikace rozšíření zeměpisného a z jejich geologické posloušnosti. Jen vrozená lidská zaujatost a domýšlivost, která vedla pravce k tvrzení, že pocházíme z polobohu, nás dnes vede k opírání tohoto závěru. Brzy však přijde doba, kdy se bude znát nepochopitelný, jak přírodovědci, kteří byli tak dobře obeznámeni s podobností tělesné stavby člověka a jiných savců, mohli zastávat názor, že každý jednotlivý živočišný druh je výsledkem samostatného aktu stvoření. Tak ta doba už je tady. Jo? Teď už to ještě mělo proti sobě konkurenci. Takže, já tady schválně ještě doplním jeden, dneska se uvádí jeden další fakt, který mi všeobecně považovali taky za podobnost, tady se uvádí DNA třeba dneska, nejčastěji. Pod změřila ty sekvence a řeknou opice, já teď to čísla neznám. Čimpanz 98, člověk z toho jako ta podobnost, člověk. To je další vlastně fakt, po kterém se tvrdí, že to je důkaz příbuznosti. Takže tady na začátku to máme jako, že nevíme, jak to je. A teď věda dneska tvrdí, že nic není dokázat 100%, ale dejme tomu, že tenhle postup vás přesvědčí, že si řeknete na konci, teorie je pravdivá, tak můžeme říct pravděpodobná, dejme tomu, ať to není moc násilný, 70% ku 30%. Jo? Je pravděpodobnější, že ta teorie platí, když tímhle postupem dojdete. Přesvědčuje vás to takhle? Myslíte si, že to sedí? Že na základě toho, že evoluční teorie vysvětlíte fakta, si máte tady na konci toho postupu racionálně odhodit, že je pravděpodobné, že ta teorie je pravdivá. Teď každý vám řekne nějaký jiný poměr, ale přikloníte se k tomu, že ta teorie je spíš pravdivá než ne. Přikloníte se, no. Vy jste říkal, že ne. Tak, vy jste ne, už jste ano. Dobře, ale tak a jaký máte důvod k tomu? Tohle vás nepřesvědčuje, proč? Tak jednak ty společní předkové podobnosti jeden a takovým alternativní vysvětlení. Který se takhle přihlíží, ale přehledný. Takže ono pak, ten výsledku pak spochybní i to skóre rozhodnosti. No, dobře, spochybní to skóre, dejme tomu, ale myslíte si, že když vám ukážu, že DNA, jakožto, dejme tomu jeden fakt,
Že DNA, co člověk a primátu je podobná, že si na základě toho máte udělat tady čárku, že to správně vysvětluje skutečnost a že teda, dejme tomu, že bych udělal 51, 3, 49, myslíte si, že to byste, to bych měl? Potom vás pro DNA, jak moc jsou klíčový 2% dále, který zbývají v té analýze. Co ty 2% vlastně řešejí, co bude 98 plus 100, nebo člověk versus opis třeba. A ty 2% tam jsou klíčový ty otázky, že nejde jenom o podobnost. 99,9 třeba. Dobře, tak no. Ale kdybyste našel nějaký fakt, řekl byste 99,9, to by vám stačilo tomu, abyste tady udělal 51. Tak je to pravděpodobnější, ale... Myslíte si, že to je pravděpodobnější? No, jako asi je to otázka vědomost, takže asi jo. Dobře, takže vám by vyhovalo to, že vezmete tu teorii, aplikujete ji na fakta a podle toho si poznáte, jestli se shoduje nebo neshoduje s skutečností. No to je otázka. Vy byste možná řekl, že teda vás, že by našel byste fakta, který by byli proti, ale udělal byste to teda obráceně, interpretoval byste jinou teorii fakta a tady byste si dal 49,51. Takhle to způsobilo. Vlastně alternativní teorie tak postupu taky, že? Začnou to hypotézou, mluvím dostatky, fakty a tady stvoření nikoli do ruci, takže dojdu k nějakému skóre a konc. Tak tohleto je, to se dneska podělá, tohoto je současný vědecký důkaz evoluce. Experiment není možný, postupuje se tímhle způsobem. Mě by to třeba nepřesvědčilo ani trochu, protože já myslím, že už ta původní definice té vědy byla taková velmi zpochybnitelná. Proč by věda měla být něco, co se zakládá na empirii? Dobře, tak to byste ve sporu o tom, co je věda. Ale dejme tomu, že přistoupíme na tu... Na tu definici, ale nemusíte se ani držet toho. Tak dejme tomu, že to je nevědecká teorie, ale ten postup by vás přiměl tomu, abyste změnil názor do prospěch jedné nebo druhé strany. Já, protože to samozřejmě, že takovouhle vědu neuznám, protože tak, ta věda přichází. Co když to není věda? Je to nějaký dokazovací postup, dejme tomu nevědecký, ale jestli ten důkazní postup by vás přiměl se přiklonit na jedno nebo na druhé strany. Protože to je nevědecký, tak samozřejmě vědec přiměl. Dobře, tak jeden člověk je to. Od vás interpretace toho složení řeků za té podobnosti jsou skutečně, kterou to mluví, to je složení řeků. Jestli nutě ty podobnosti k tomu vedou, jestli tyhle podobnosti nemají jiný způsob. Jestli nejsou důsobkem něčeho úplně jiného procesu. Jo, já myslím, jako... Jo, jdeme tomu, že ta metoda je správná, jo. Ty vzory fakta, ty dále se řekneme dohromady něco na výhled. Jestli interpretace těch faktů pokud... je správná. No, jak to poznáte právě, že jo? Že jsi je správná, jo? Ta teorie tvrdí, že když to interpretujete, tak právě poznáte, když se vám podaří tou teorii interpretovat fakta, takže poznáte, že se shoduje. Vysvětluje fakta, tedy je pravdivá. To je... To je správně přece. No dobře, tak... Jak může prokázat hypotézu? Nějak jinak vyžít, nějak jinak důkazama si ověřit. Přesně. Tak... To, co ta hypotéza... Tady ten důkaz... Důkaz je kombinace těch faktů s tím postupem vysvětlování. A ta finální evidence, jako to tom je rozpolná, že? Zbíhá analýze toho těch empirických věd, v tom opravdu genetiky třeba. Jeho biologie, musenáci na poměr, ty vědy potom ukazují na obrovské rozdíly, diametrálně obrovské, který... Já pojďme se držet v tom způsobu toho důkazu, jo? Jasně, teďka si tady uděláme... Jo, jasně. Jo? Teďka si dáme jinou hypotézu, já tady to jednoduše... Tady já to schválně udělám, že to je významnější, že to je inteligentní design. To je v podstatě opačná teze. To je to, co dělají kreacionisti. Snažíš se dát konkurenční teorii evoluce. Řeknou, mějme hypotézu inteligentního designu. Tady odvodí důsledek. Řeknou, v realitě je otisk, nějaký otisk inteligence. To je to, čemu říkají ten design. Je vidět, že ty skutečnosti vypadají, jako by byly promyšlené, že prostě máte fantasticky vytvořenou buňku, nebo mozek, nebo oko, jo? Řeknou, tady je, pokud byl inteligentní designér, tak tady bude výsledek, a to tady napíšu jedním slovem, je design. Otisk inteligence. Fakta jsou jaký? Máme DNA, si vezmeme. Dokážu vám tezí, že pokud byl designér, bude v realitě, budou úžasné věci promyšlené na první pohled, co zdá. DNA, to je jasný. To je tak úžasný, že to vypadá, že to někdo vymyslel.
tam uděláte si čárku. Fakt jako důkaz, který dokážu vysvětlit tou hypotézou. Jak vezmete si nějaký jiný fakt? Nevím, biochemici vám řeknou nějaký procesy v buňkách, nevím, mozek, oko. Je to úžasný, vypadá to, jako když je to promyšlený. Takže dokážu s tou teorií vysvětlovat ty fakta uspokojivě, logicky. DNA je úžasná, to je doklad toho, že ta teorie platí, protože se shoduje se skutečností. Děláte si, napíšete celou knihu, kterou vezmete nutný důsledek teorie inteligentního designu a vysvětlíte těm fakta. Teorie vysvětluje fakta, takže je pravdivá, je schopná vysvětlovat logicky a přehledně. Takže co uděláte? 70-30? Na základě stejných faktů, stejným postupem, pouze s jiným východiskem, budete mít na konci dvě protichůdné teorie a u obou zvýšíte pravděpodobnost. Což je evidentní nesmysl. Nemůžete mít teorie, které se vylučují, aby to nebylo buď 50 na 50, protože nevíte. Nemůžete zvýšit pravděpodobnost, která bude dohromady 102 nebo 140 tady. Takže co s tím, že ten postup, že vezmu teorii, kterou vysvětlím fakta, vede k tomu, že můžete dokázat na stejných faktech pouze z jiného předpokladu opaky, stejným logickým způsobem. Myslím, že tak já to nevím zásadní rozpor. Obě teorie popisují, že se je tam vývoj, že je tam přechod z jednoho interním design je vlastně nepopírá proces evoluce, postupní změny organismu, pokud já jo. To znamená, jsou tam jistý znaky toho vývoje. A v tomhle mají teorie SN jsou podobné. Oproti třeba čistě kreacionistického. Pojďme se držet čistě kreacionistické teorie. Jde o tu metodu toho důkazu. Jo? Co, dá se evoluce zkombinovat s Bohem, to je jasný, ale mě jde teď o to, že ten postup umožňuje dokázat opaky stejným logickým způsobem. Tady si řekněme, že tam doplním nějaký kritéria do té teorie, který vám znemožňují tuhle variantu. Jo? Že řeknu, že jedině inteligence dokáže tohle. Že to nemohlo, jo? Že to nemohlo vyspět náhodou. Mám teorii, která říká, že pouze inteligence dokáže tímhle způsobem takhle nadizajnovat realitu. Chci jenom říct, že to nejsou protichůdné teorie. No, tak ale jaký máte důkaz, že jenom inteligence tohle dokáže stvořit? Když takový důkaz neexistuje. No dobře, tak jaký máte... No, vy tvrdíte, že je důkaz, že to stvořil, ale ten důkaz... Já nic netvrdím, já se snažím ukázat na to, že tenhle postup je umožňuje dokázat opaky, takže ten postup je nespolehlivý. Nepoznáte podle toho, co je pravda. Ale vy mluvíte o důkazu. Ne, vědci tvrdí, že toto je důkaz. Já se snažím ukázat, že když takhle budu postupovat a zvolím si dvě různé teorie, které se vzájemně vylučují, takže jsem schopný na konci mít tenhle výsledek a že tudíž není možný tímhle postupem zjistit, jestli se ta teorie shoduje se skutečností. Nic víc netvrdím. Jo, já se snažím jenom poukázat na to, že tenhle způsob neumožňuje zjistit, jestli ta teorie je pravdivá. Že tím, že ji aplikujete na skutečnost, tak nemáte žádnou záruku, že to, i když to vaše vysvětlení je logický, že je pravdivý, že to nepoznáte z tohohle. Napíšete knihu, těch jsou hromady třeba, ale nepoznáte to, že jste to vysvětlili tou teorií, tak pořád nevíte, jestli to je pravda. A, jo, já teď řeknu absurdní příklad, vemte si 11. září. To je na Blízkém východě, mají lidi teorii, že to spáchala CIA a Izrael třeba. A jak si to dokážu? Vemou tu teorii a aplikujou ji na fakta. 11. září v tom měla Izrael měla nějakou kancelář, tam nebyl ani jeden zaměstnaný, takže to museli vědět. Pak řeknou, konstrukce baráku, to mohl znát jenom někdo, kdo se v tom vyznal. Jinak by věděl, že to nemohl by vědět, že to spadne. Čárka. Interpretujeme si fakta tou svojí teorii. Je to stejný logický postup, ale tady už je vidět, jak je to absurdní. Jo? Tady to není úplně zřetelné, ale když jsme do toho 11. září, který nevěříte na začátku, tak se vám to zdá jako absurdní, že vám ty fakta tu teorii dokazují.
Čili a vidíte někdo v čem, jak je tohle možný? Chápete proč? Vidíte tam někdo důvod toho, že je možný takhle dospět k tomu opačnému názoru? Kde je ta chyba? Ten problém je v těch faktech. No, dejme tomu, že o faktech není spor, že dohodneme se, že DNA existuje, že... Takové dosvědlení. Jo? Čili... Ale proč je ten problém? To vysvětlení bude lepší. Přesto, že se něco opakuje, ještě nic nedokazuje. Já myslím, že to je obecně jako problém tý deduktivní metody, že z mnoha vyvozovat nějakou realitu, ne? Postupně je to ne. Že vždycky se tam může, neznáme, vždycky nemáme celou mozaiku těch jako důkazů škálu. Tam může být nějaká jedna. Na počátku tady potom dohlíží odrazenosti. Že samozřejmě evoluční teorie má nějaké kusku přestupnosti s těmito světlů. A vlastně se musí ptát, proč by tomu mělo docházet, jestli ta složitě potenci samotný hmoty, jestli ta příroda je samopřeváha, jestli má schopnosti tvořit, uspořádávat samovolně. Musí být nějak skryt v tom řádu do přírody a mělo to být teda exaktní hmoty. Což těžko není. Ale proč by měla evoluční teorie platit? Je to hypotéza. No, ne, tak, ale jo, proč je, držme se toho takzvaného vědeckého důkazu, proč je tam chyba tady? Vidíte tam, kde je chyba? No, jasně. Já jsem s tím, že prostě nemusí být tyhle dvě teorie, co jsou tady naše tomu nějakým protikladu. Tak proti tomu představte si, že jsem tuhle teorii neuplet, jo. Zkuste se, to je jedno, ta chyba tam je stejně, ať tam dám ty teorie dvě nebo tři. Ono to je hrozně svádí v tom, že se snažím vyvrátit tím tu evoluci, ale já se snažím jenom ukázat, že ten postup neumožňuje poznat pravdivost té teorie. Možná evoluce platí, ale rozhodně to nepoznáte z toho, že... No, protože vám máte hypotézu, kterou aplikujete na fakta, a pokud teorie logicky vysvětluje fakta, tak z toho vyvodíte, že je pravděpodobná. No, ale tímhle způsobem můžete dokázat opak. Fakta jsou stejný. A tam je společný člověk, by tam mohli taky, takže jakoby evoluční teorie může platit. Vedle toho, no, může platit i... Je zajímavé, že zatím ještě stojí někdo, kdo to nějak naprogramoval, nebo nějak obdobňoval, nebo nějak se na to dolíží. No, může platit je málo, oni z toho vyvozují, že je pravděpodobná. To znamená, že to je víc, než to bylo, než konkurenční teorie. Že opak má menší pravděpodobnost. Já, co je konkurenční teorie? Ne evoluce, si tam dejte. Ale prosím tě, tady trošku mohou vzít ta pravděpodobnost, ale myslím, že to kladuje jako pravdivou teorie. Jo, oni, jasně, oni tomu... Bacha by řekl, že to je nespochybnitelný fakt, no. Jo? Že tímhle způsobem se dostane k závěru, že to je nespochybnitelný fakt. Když se ukáže, že můžeš dojít A, X, 0, A, to znamená k jednou protikladným závěrům, to znamená, že vlastně tento způsob vysvětluje možnost platnosti opaku, ta teorie v podstatě... Fakticky, že když tady to je hypotézy, nebo ta evoluční, může platit konkurenční teorie ze stejnou možností, tak přece dokazuje vlastně tak nemožný, že by to byl nějaký důkazní pravdivosti. Není vůbec žádná jistota, předpoklad, předpokládáš něco, pak dokazuje, že předpokládáš. Jak já to prozradím, je to hrozně jednoduchý. Proč to nejde použít? Tady na začátku máte hypotézu, o který říkáte, že nevíte, jestli je pravdivá, chcete ji dokázat. 50, možná platí, možná neplatí, máte tady na začátku. Vyvodíte nutný důsledek. Ten je ovšem zatížený úplně stejným problémem. Ten je vyvozený z teorie, o který nevíte, jestli je pravdivá. Takže tady máte furt 50-50. Fakta nad těma nic neuděláte, na těch se všichni shodnou. Ale to vysvětlení těch faktů bude na konci pořád 50-50. Možná to vysvětlení je logický a krásný, všechno sedí dokonale, ale pokud ten začátek není pravdivý, tak i to vysvětlení je milý. Čili nemůžete z toho, že se vám tady všechny ty vysvětlení jsou pořád, možná jsou pravdivý, možná nejsou. Čili ať jich uděláte sebe víc, a tak indukcí stejně rozostanete jenom možná vysvětluje, možná nevysvětluje.
Ale já si myslím, že hypotéza se musí být vždycky 50-50, že hypotéza je nějaké vaše tvrzení, které potom dokážete, čili vy nevíte. Vy jak si stojí, jestli 50-50-40, takže vy nemůžete tvrdit, že zrovna ta Darwinova teorie je 50-50. To neví nikdo. Ne, na začátku to určitě neví nikdo. Přesně, jde o ten logický postup. Mám teorii, kterou chci dokázat a nevím, jestli je pravdivá nebo nula. Ale to má každá hypotéza, ale na začátku jenom hypotézou, předpoklady, hypotéza, předpoklady. Ale tady tento postup, vědci tvrdí, že na konci z toho je nespochybnitelný fakt. Zrovna u Darwinovy teorie je ten problém, že ji nemůžete dokázat pokusem. Většinu hypotéz, to všichni vědí, no. Vědět pokusem, že jo? Tady to nejde právě. Nejde. No. Takže to je náhradní postup. Ano. A tento náhradní postup se vydává za to, že tady dokazujeme hypotézu a na konci vyvodíme tímhle postupem, že to je nespochybnitelný fakt. A to je logická chyba, jednoduchá. Tady máte pořád všech hypotéze, možná platí, možná neplatí. Nutný důsledek, no nutný důsledek je, ale pokud ta teorie neplatí, tak žádný společný předek nebyl. A to vy nemůžete říct, že to tak je, protože je to pravda, protože jste nic ještě nedokázali. A když vysvětlíte DNA nějakým způsobem, tak já vám řeknu, dobře, máte to vysvětlené v logice teorie, ale pokud teorie neplatí, tak to vysvětlení je mylné. Takže tady nemůžete říct, že teorie, že schopnost vysvětlovat, což je kritérium pravdy, dokazuje shodu ze skutečností. Tady můžete jenom říct, že ta teorie skvěle vysvětluje, ale vy nevíte, jestli pravdivé nebo jestli je to omyl, protože to nepoznáte tímhle postupem. Vy máte pouze obrovské množství knih, které jsou i evoluční interpretací světa, ale pokud evoluce neproběhla, tak je to prostě všechno nevyšlené. Stejně tak obráceně, když oni vám to budou přepisovat, že oni se snaží dát konkurenci a inteligentní design, tak se pisují knihy a dělají hromady a říkají, no tak bychom vám to vysvětlili, tak to je jasný, je to logický, dokonalý, tak jako s inteligentním designem se to vysvětluje, že jo, absolutně schopný čehokoliv, takže já vám vysvětlím i to, co vám Darwin nedokáže vysvětlit, protože, jo, to je mnohem logičtější a krásnější, to dokážete vysvětlit cokoliv. Takže jako tady u toho byste ještě měli mnohem si být jistější, že máte pravdu. Tam už opravdu si můžete být jistý, že žádný fakt vám nebude zhodovat. Jo. Takže já si myslím, že jako problém toho postupu je, že se to prostě nedá poznat schoda ze skutečnosti té teorie. Možná ta teorie platí, ale nepoznáte to takhle. Nemůžete si být jistý vůbec ničím. Jo, když si to srovnáte, jste si tady byli na Jirkovi Fuchsovi, noetický důkaz pravdy, tak tam to poznáte, protože máte teorii. Víš, chtěl byste, tady by bylo dobrý najít rozpor, tím by se dala vyvrátit ta teorie, a k tomu se ještě dostaneme. Ale u noetické teorie máte, že žádný lidský soud není pravdivý, což je rozporný tvrzení, takže víte, že je mylný. Podle toho to poznáte. Nemusíte srovnávat žádným faktem. Ale tady vám ty fakta nepomůžou. Jo, tady ono to trošku z toho vysvítá, já jsem to tam nezúraznil, ale je to tohle v podstatě začal Descartes. Descartes říká, to všichni víte, že uvažujte, když jsem. Proč je to pravda, že to je jasný a zřetelný? Jo? Descartesovo kritérium toho, že něco je pravda, je, že to je jasný. Že mu je to jasný. To, co tvrdí. Myslím, tady jsem, to je jasný, tam není co. Ne. A tohleto kritérium se sem dostalo do tohohle postupu. Že jestliže máte jasně vysvětlený fakta, což tady v reálu znamená logicky dobře, uděláte logicky správně, napíšete tu knihu o těch faktech, z hlediska tý, tak je to prostě jasný a zřetelný. Tedy je to pravda. Ale tohle kritérium neumožňuje poznat schodu té teorie ze skutečnosti. V podstatě jde o to, že tady se říká, že to je důkaz, ale ten důkaz tady těma jednotlivýma, že on se skládá z těch jednotlivých úvozovkách, ukazuje to jako u soudu, oni vám řeknou, tady máte je otisk prstu a skláně. Jsme se o tom v distanci hádali, o tom důkazu s tím filozofem Lohánkou a on mi tady namítal takovým pěkným příkladem. Já jsem po něm chtěl,
ať mi uvede jeden konkrétní důkaz pro evoluční teorii. A on zareagoval bezvadně a napsal mi toto. Horník si žádá příklad. Zde je jeden triviální. Kdybychom neměli vůbec žádné kosterní nálezy zvířat, pravděpodobnost evoluce by byla nižší, než je s nimi. Je z tohohle zřejmé, že on tenhle postup akceptuje. Když mu budou chybět ty kostry, které si může interpretovat tu evoluční teorii, tak bude snižovat tu pravděpodobnost. Než je s nimi. A s nimi je vyšší, než by byla bez nich. U pravděpodobnosti relevantního pozorování není nutné, aby bylo přímým pozorováním vzniku živočišného druhu. Podobně není ke snížení věrohodnosti alibi podezřelé osoby nezbytný kamerový záznam jejího zločinu. Otisky jejich prstů někdy stačí. Čili on to srovnává s vraždou. Kdybyste vraha nafilmovali, tak to je jako kdybyste viděli, že se jeden předměn od druhé. Ale to nemůžeme, tak nám pak máme jenom ty otisky. Ale otisky prstů jsou důkaz, že jsou proč. Policajti vemou 1000 lidí, nasnímají prsty a vědí, mají empiricky dokázaný, že prst dělá otisk. Z toho vyvodí, že všichni lidi budou mít otisky. Takže mají empirický důkaz, že člověk zanechává otisky. Takže pak můžou přijít k soudu a říkou, podívejte se, všichni mají otisky, my jsme ho tam našli, ten otisk. To je to, co on tam uvádí jako ten příklad. A tudíž je to důkaz opravdu, že tam ten vrah byl na tom místě. Ale tady je ten problém, že vy nemáte ani jeden případ toho, že byste viděli, že evoluce zanechává, když to řeknu v uvozovkách, ty otisky. Vy nemůžete nejdřív udělat 1000 případů a pak s tím přijít jako před tribunál soudní a říct, já jsem viděl 1000krát, tohle se stalo potom, že podobnost je důsledkem toho předka. A proto je to důkaz, že jsem našel další podobnost. Ta podobnost je tady jenom teoreticky důkazem, protože vy nemáte žádný případ toho, že by se jenom přihodnuje. Můžete jenom říct, že si myslíte, vy by vlastně, je to jako byste přišli před soud, nikdo by nevěděl o otiscích prstů, abyste tam řekli, já mám otisk prstů, takže to dokazuje, že tam ten vrah byl, ale to by vám nikdo nevěřil, že byste nikdy nesejmul člověku, byste to jenom takhle prohlásil. Že to vybývá z naší teorie. Vrah byl na místě, tedy tam musel zanechat otisk. Obrácený postup. Jo? Já teďka, jo, ještě ukážu právě další z toho, jak se to dokazuje přes ty fakta. Že věda má teda další atribut, který považuje za nutné, a to je možnost vyvrátit teorii. Jo? Že dneska se říká, že teorie nejsou dokazatelné, ale jsou falsifikovatelné. Všichni savci se rodí živí, najde na ptakopiska, který má vejce, ergo teorie neplatí. Máme případ, který vyvrací obecnou zákonitost. Jo? Čili najdete fakt, jak tu teorii vyvrátíte. No a teď, co by to měl být? Představte si, napadá vás nějaký fakt, který by mohl vyvrátit tezi, že jeden druh se předmění druhý? Co by to muselo být za fakt, pokud už postupujete tímhle způsobem? Otisk člověka jako trilobita, to by možná pomohlo, abych tomu nevěřil. Jakže najít otisk člověka jako trilobita? Otisk člověka vedle trilobita, úplně stejně jako laboratorně proskoumaný, že se na o stejnou dobu vlastně to otisku, pravděpodobně to bylo. Já bych vám nějaké vysvětlení vymyslel. Bylo by logický. Země přesední. Nebo trilobit, Latimerie taky žije ještě dneska. Jo? Náhodně se někde zachoval nějaký trilobit, který přežil. Omylem přežil o milion let díl a zrovna se tam někde hejblo báno a zahynuli tam společně. Bude to. No, jo? Já schválně, že jo, co jeden z oblíbených příkladů, který se snaží kreacionisti uvádět, že jo? Ty se právě snaží argumentovat faktama proti hypotéze evoluce. Čili oni si myslí, oni přistupují na tenhle fakt, teda na tenhle postup, takže si říkají, když
uvedu fakt, který se jim nepodaří vysvětlit, tak to bude oslabovat schopnost té teorie vysvětlovat fakta, čili to oslabí tu pravděpodobnost. Takže se snaží vlastně vyvracet tím, že hledají fakta, které jsou nevysvětlitelné. Pokud totiž najdete něco nevysvětlitelného, tak to by znamenalo, že obec, že ta teorie, že existuje něco, co se nedá vysvětlit, a to by jakoby z jejich hlediska znamenalo, že ta teorie je mylná, že se nesmí ze skutečnosti. Takže se snaží vysvětlit. A jeden oblíbený případ je takzvaný brouk prskavec. To už určitě jste někdy slyšeli. Brouk prskavec, to je oblíbený brouk kreacionistů. Já jsem to tady, když jsem se psal, já to přečtu, abych to nemusel vymýšlet, jo. Problém s prskavcem lze shrnout následovně. Prskavec disponuje poměrně složitým obranným systémem, který je založen na chemické reakci mezi peroxidem vodíku, hydrochloninem a určitými enzymy. Na jejímž konci dojde k výbuchu chemické směsi a ta opaří případného útočníka. Prostě je to nějaký brouk, který vás opaří. Není třeba zabíhat do podrobností, ale argument podpůrců darwinistického postupného vývoje spočívá v tom, že tento systém se skládá z tolika vzájemně provázaných orgánů a složek, že nikdo nedokáže hypotézou přírodního výběru nebo postupných změn vysvětlit, jak se mohlo takové složité obranné ústroje vyvinout. Tento systém totiž funguje jedině v kompletním stavu. Je tu tedy ten problém, že postupný vývoj jednotlivých složek nelze dostatečně přesvědčivě vysvětlit jako důsledek poskytování důvodů boje o přežití, protože sami o sobě nejsou jednotlivé složky k ničemu. Naopak, ještě nekompletní ústroj by bylo životu nebezpečné, protože jeho součástí jsou látky, které při vzájemné reakci vybuchují a sebemenší narušení chemické rovnováhy by pro brouka znamenalo smrt. Takže by vznikl druh vybuchujících brouků. Je to argument takzvaného nezjednodušitelně složitého systému. A ten spočívá v tom, že musíte, že nějaký orgán je tak komplikovaný a provázaný, že jakmile tam ta jedna složka není, tak to buď nefunguje, že to nedává smysl. Musíte to mít kompletně od začátku. Brouk prskavec, když má tam ty chemické látky, tak je musí mít tak složitě tam udělaný, že jinak by nemohl žít, prostě by se zabil. Jo? Takže oni se kreacionisti se pokoušejí vyvracet faktem, který údajně někde vysvětluje. A ještě lepší je další pokus je, nebo pokus. To, jak probíhal ten soud o to zavedení teorie inteligentního rozhledu těch škol, tak si tam soudu předvolali ty, co se snažili to prosadit, biochemika BE, který to je profesor univerzity, který právě přišel s tímhle argumentem nezjednodušitelně složitých systémů. A on tam namítal, že nedokážou vysvětlit imunitní systém, že prostě se to že evoluce imunitního systému nejde, já nevím proč, ale uváděl to jako příklad toho. A pak byl předvolal svému soudu taky, aby to tam předvedl jako důkaz, jako fakt, který se nedá vysvětlit tou evolucí a že teda je možný tu druhou teorii použít. Takže Behr byl před soudem a pak tam zavolali jinýho profesora a soud pak zapsal do toho rozsudku toto. Doktor Miller předložil odborně recenzované studie, které odmítají tvrzení profesora Behe, že imunitní systém je nezjednodušitelně složitý. V letech 96 až 2002 různé studie potvrdily každý prvek evoluční hypotézy, která vysvětluje původ imunitního systému. Skutečnost je taková, že profesor Behe byl při křížovém výslechu dotazován ohledně svého tvrzení z roku 96, že věda nikdy nenajde evoluční vysvětlení imunitního systému. Že on prostě udělal tu chybu, že si myslel, že tohle nejde vysvětlit a uvedl to někde v nějaký knize. Ale protože uběhlo mezi tím 6 let, tak evolucionisti sedli a začali psát nic. Takže už u toho soudu, tady to je, bylo mu předloženo 58 odborně recenzovaných publikací, 9 knih a několik kapitol imunologických učebnic o vývoji imunitního systému. Nicméně jednoduše trval na tom, že to stále není dostatečný důkaz evoluce a že to není dost dobré. Jo? Čili prostě, jak jsou všichni zabořený v tom postupu, že tímto způsobem se dá dokázat, tak argumentují pro i proti.
Ale neuvědomuji si, že když napíšou 80 upřednic o imunitním systému a vychází z evoluční hypotézy, tak pořád tady i ta učebnice, když by bylo 100, tak pokud ta teorie není pravdivá, tak jsou to všechno prostě jenom milý výklady. Pořád tady budete mít těch 50, i to vysvětlení bude furt podminovaný těm otázkem, co když evoluce neproběhla. Soudu to bylo jedno, protože jsou zvyklí všichni jako uvažovat, ale... Takže tady je dobrý vidět, že žádný fakt ani jednu z těch teorií nikdy nevyvrátí. Protože by se, to, že se nám ho nepodaří vysvětlit, ten fakt ještě, to neznamená, že ta teorie, že se to třeba za rok někomu nepodaří, nebo ten, kdo to zrovna psal tu knihu, tak udělal chybu. Takže furt tam máte tu možnost, že se to vysvětlení jednou najde. A tím pádem to nemůže tu teorii vyvrátit žádným způsobem. Momentálně to možná v očích toho, kdo to tvrdí, sníží tu schopnost vysvětlovat, ale třeba za 10 let, až bude někdo schopnější, tak to napíše líp tu knihu, ale najde nějaký vysvětlení. Čili tady je vidět, že ty fakta vám nepomůžou poznat ani tak, ani tak. Ten postup samotný, ta interpretace faktů je zatížený tím, že pořád na konci ty vysvětlení jsou 50 na 50 stejně. Možná jsou pravdivý, možná nejsou, že pokud ta hypotéza nesedí, no tak jsou milní. No, takže tenhle postup se nepoužíváme. A já jenom ještě, abych tady doložil, že ty fakta vlastně jsou bezmocní proti tomu zastávajnosti, který tak tady Darwin komentuje takovou věc, kterou člověk by rozumně si řekl, dobře, tak to svědčí spíš proti té teorii. Tak on tady píše. Velká mezera v organickém řetězu mezi člověkem a jeho nejbližšími příbuznými, která se nedá překlenout žádnými fosilními ani žijícím druhem, se často uváděla jako závažná námitka proti názoru, že člověk pochází z nějaké nižší živočišné formy. Čili v uvozovkách fakt, neexistence těch koster by měl svědčit proti té teorii, co vám zdá. Avšak těm, kdo zastávají myšlenku evoluce, nemůže tato námitka připadat některak závažná. Mezery, a teď ještě to zesiluje, mezery se často vyskytují ve všech stupních vývojové řady. Čili místo, aby to posílilo tu opozici, tak pro něj to, on, že jo, on prostě to interpretuje z druhé strany, takže čím víc mezer vlastně, tak no a co, tak mezery jsou všude. Čili není problém. Nedochovaly se sice fosilní pozůstatky, které by spojovaly člověka s jeho opičími předky, ale tomu nebude nikdo přikládat zvláštní význam. Seznámili se s argumenty Syra Leila, který ukazuje, že u všech tří obratlovců byly nálezy fosilních pozůstatků velmi řídké a náhodné. Namítáte, že mezi člověkem a opicí nemůže tady přechody, dobře, nejsou nikde. Jo, to je argument zastánce té teorie, že jemu to je jedno, ty fakta prostě nehrávou roli. On je prostě jenom vysvětluje tou teorii a tím si dokazuje, že má pravdu, takže z těch faktů se to prostě nepozná. Čili jenom krátce, teďka teda, až jsme se dostali sem, jo. Já si myslím, že pokud vědci tvrdí, že to je vědecká teorie, tak za to nesplňuje vůbec kritéria, který oni sami si dali, že to má být empirická věda, že tam prostě není tam empirie žádná. A potom tohle je teda logický kruh, kdy pokud by se tohle mělo použít, čili to taky nepomáhá, ani to není důkaz, i kdyby jsme řekli, že to není vědecká teorie. A nejde to vyvrátit empiricky, faktama. Takže to taky nesplňuje kritérium vědy. Je to prostě nějaká myšlenka, která nepochází z empirické reality, je dokázaná kruhem a je nevyvratitelná. Možná bych mohl jenom objasnit tady pro kolegy třeba logický kruh. Logický kruh je, že z premisu, respektive závěr, evoluční teorie je pravdivá. Už máte obsažený v té premise, že pokud platí evoluční teorie, tak je pravdivá vlastně. Takhle to je ten postup. Že pokud neplatí, tak ty vysvětlení jsou prostě jenom sumera. Čili si dokážete závěr už, ten dokázaný závěr už máte tady, že bez něj nemůžete ten závěr vyvodit. Dokazuje, prostě to jenom tvrdíte, řeknete, je to pravda a proto ten postup je pravdivý. Jenom prostě, nechci tě do toho
nějak vidět, ale kdyby si nastínil to, jak vypadá důkaz, to znamená, že rozluješ vlastně z toho, že z premis závěr, který nesmí být premisou, to znamená... Já mám diskuzi, jo, a to ještě jenom dojedu, ale je to, musíte mít, když dokazujete závěr, tak musíte mít premisy jiný, než je ten závěr, to je jednoduchý, jo. Nemůžete si prostě, to byste se mohl dokázat všechno, ale ten... Když to zjednoduším, tak ten postup je kruhový, protože se říká, teorie vysvětluje, tedy je pravdivá. Je pravdivá, protože vysvětluje. Takhle to je. No. Tak co to je teda vlastně za teorie, ta evoluční teorie? Kde se to sebelo? Věda to není. A ono je zajímavé, já si přečtu, jak Darwin o tom píše, když to formuloval, to teorie, jenom tak číslo pro ilustraci. On si psal deníky a v těch denících pravila v tom životopise a tam pak píše. A protože jsem byl mnoholetním pozorováním živočichů a rostlin dobře připraven zhodnotit boj o život, který všude probíhá, napadlo mě hned, že za těchto okolností budou mít příznivé odchylky sklon k tomu, aby byly uchovány a nepříznivé, aby byly ničeny. Výsledkem toho byl vznik nových druhů. Zde jsem měl konečně teorii, že bych se mohl pustit do práce. Už z tohohle je zřejmé, že Darwin se nezabýval tím principem, jestli se druhy přeměnilo, ale pouze hledal způsob, jak to probíhá. On tady používá tu myšlenku toho přirozeného, toho bylo přežití a přirozeného výběru. On sám vlastně to popisuje tímhle způsobem. A evoluční teorie byla už i před ním. On to vlastně tu myšlenku, ne to se na to nevím, ale zřejmě to přezal, on to už je starší, že se druhy vybíje. On je nový tím, že tam do toho vnes ten princip toho přirozeného výběru. Ale... Čili i z... takhle, když to popisuje, tak je zřejmé, že to vlastně nemůžete vidět. Když tu teorii formulujete, tak vy nevycházíte ze svých zkušeností. Že byste viděli, že se kočka mění psa. Nikdo nikdy neviděl. Nemohli. Čili kdybyste vycházeli ze zkušenosti, tak dobře, máme doma psa a ten má vždycky psy. To je to, co se můžete empiricky opřít. Kdybyste se drželi faktů. To tady není možné, takže ta teorie je za A vzniká neempiricky. To je jedna věc. A to, co teda ještě takovou malinkou odbočku, to, co se vlastně jsou spory dnešních různých evolucionistů a jak se to vyvíjí, tak to je všechno jenom o tom způsobu, jakým ta evoluce probíhá. Darwin přišel s přírodním výběrem, pak tu máte nějaký jiný, teď jsou neodarvenisti, pak má nejnovější sobecký gen Dawkins. Čili oni hledají způsoby, jak probíhá ta evoluce, jak to všechno probíhá, ale vůbec neřeší, jestli vůbec proběhla ta evoluce. Že ta základní teze tu berou jako fakt. A ta teze, když se na ně podíváte, co musíte vědět, když chcete sformulovat evoluční teorii? Jádro každé té evoluční teorie jako obecní je, že druhy vznikají přeměnou. Jeden druh se přemění druhy. Takže co potřebujete k tomu, abyste tu teorii sformulovali? Potřebujete pojem druhu musíte mít. Musíte vědět, že existuje druh. Což ono zní to naprosto banálně. Pak musíte vědět, že jsou nejméně dva druhy v realitě. Když to úplně zabstrahujete. A pak musíte vědět, co je to vznik a co je to přeměna. Když se na tohle zeptáte přírodovědců, tak vám řeknou nic, on to nevědí. Kdyby byl člověk skromný, tak bude chtít po nich jenom definici druhu. Tvrdíte mi, že se máte teorii o tom, jak vznikají druhy. Řekněte mi, co to je druh. Co vám na to řeknou? Biologové. Neumíme definovat. Neexistuje přesná definice druhu. Je to otázka schody přírodovědců. Dobře, pokud to neumíte definovat, tak mi řekněte, jak víte, že jsou aspoň dva druhy v realitě, když je to všechno jeden druh. A jenom jsou to od druhy jednoho. Čili, když se jí zeptáte přírodovědců,
Tak on to nevidí, ale proč to nevidí? Protože ta teorie je obecná. Popisuje v podstatě, je to obecná teorie o vznikání živých srdce. A to je prostě filozofie. Já musím ale, že to bylo docela definovat. Já jsem definici neznám, ale vím, že jedno z těch atributů je, že druhý se s sebou může ukřížit. Neskřížit je kočku ze psem. To, dobře, výborně, tak tohle je jeden z pokusů to definovat. A teď se jich musíte začít ptát, že kde jste vzali tohle kritérium? Proč je tohle kritérium toho, že to jsou různý druhy? Protože když se vám druhy rozrůznují a vyvíjejí se, tak v určitý fázi se furt, jo, tam ten přechod tady má, ty časové lince tam, když dobře, tak já pak po nich budu chtít, aby mi řekli přesný časový údaj, kde se tedy ten druh předměnil druhý. Že jestli takový údaj vůbec, oni řeknou, že takový místo neexistuje, protože to je postupný. Jo? Oni vám nedají definici. Ale oni hlavně, když to, oni tu definici udělají různým způsobem. Tohle je jedna z možností, kterou uvádí. A pak to udělají podle znaku empirických. Dohodnou se na tom, já to přesně neznám, ale dají si nějakou definici toho, podle čeho poznám ten druh. Ale když po něm budete chtít přesnou, řeknete, já chci definici, to je filozofická teorie, tak mi dejte přesnou definici pojmu druh, tak mi vám ji nedají. Oni řeknou, že to nejde, to najdete ve všech literách, protože tam právě, jak se to postupně furt vyvíjí, tak tam není možný nikde to vytnout, protože najednou byste... Tam jsou ty změny tak malý, že... Ano, oni mohou říct, že ten vývoj je tak dlouhý, že v podstatě nejsou schopni definovat, kdy ten druh řekl, protože my nejsme schopni to během života zachytit. A ten vědecký život není tak dlouhý, tak jak dlouho se vyvíjí ty druhy. Že oni nejsou schopni pozorovat vývoj a říct, teď je to jeden druh, teď je to medidruh a teď je to další druh, protože ten, nikdy se ty druhy tak dlouho neskoumaly vědecky, že to říká, že rovná teorie je stará 150 let, takže jim se jeden druh nevyvine z druhého za 150 let. Dobře, tak přesně, tak moje otázka je, když takhle odpovědí, tak moje otázka je, dobře, ale vy mi říkáte, že druhý se přeměnil, tak mi řekněte, kde jste sebrali ten pojem druhu, když nevíte, co je druh. Vy mluvíte proti něm, že jo, tímhle? Ne, druh je sice charakterizovaný ničím, to no? Nějak vypadá, člověk je charakterizovaný nějakýma vnějšíma znakama, derenálními vnějšími druhy. To je prostě jasná definice. Dobře, tak já vím, tak já se budu ptát, proč tohle je správná definice druhu? Jak víte, že tyhle ty rozdíly, které podle vás už umožňují to rozeznat? Kočku a psa rozeznám, samozřejmě. Ale to je na první pohled, ale tak já, a vy řeknete, protože kočka má drápy, nebo něco budete muset umíst, nějaký fakta vypozorujete z těch dvou zvířat. Pes čeká, jo? Jasně, ale je to věnované nějakým souborem znaků podle kterého... Přesně tak, oni řeknou ten soubor znaků a já říkám, jak víte, že tenhle soubor znaků už stačí, jak víte, že tam není ještě nějaký jiný znak? Proč by těch znaků nemohlo být kočka a pes dohromady? Co když je to jeden druh? Tak oni řeknou, že na počátku, kde se nějaký minulosti, právě minulosti, byl společný člověk, který se pak pochylil bez kočka a pošku. Tím už pro ně, protože ten společný člověk jim to spojí dohromady, že jo? Jasně, no. To rozumím, no. Takže oni ten vlastně pojem druhu, který jsou vlastně z toho mezi článku. Ten druh principiálně stavil druh, musí se neustále měnit. No, ten právě. Je taxonomie. Jenomže problém v tom je, že ta teorie, ta je obecná. A říká, jeden druh, no. Oni neříkají, že pes se přemění v kočku. Oni říkají, že ty druhy, takže oni musí mít obecnou definici toho druhu. Nestačí, že v té teorii nestačí, že řeknete, pes je pes štěká a proto je to druh. Vy musíte mít obecnou definici všech druhů, abyste mohli říct, že pes je druh. Co když je tygr a tohle, že, co když je to, jsou to jenom odrůdy téhož druhu? Z těch znaků to nejde, takže musíte předem, než posoudíte, co je druh, mít obecné tom druhu. A to je filozofie, tam mám určitě dvě věci, neřeknou nic. Nebo pokud jsou posílí, tak řeknou, že si nejsou jistý, nebo že nevědí, anebo že to nejde, což mi říkají. Ovšem pokud někdo přijde z teorií, kde teda s odpuštěním neví, co je druh, a pak mi tvrdí, že se může ještě přeměnit v druhej,
nejdřív teda chci slyšet, co je druh, a když mi to definuje, tak pak se budu ptát, jak ví, že se můžou přeměňovat ty druhy. Protože tady se nemluví o nějaký abstraktní teorii, ale o tom, že konkrétně buď to musí být v rámci toho jedince, že jeden živý tvor, který žije, ať žije třeba tisíc let, no málo nevím, to je jedno, tak buď v rámci jeho života musí vzniknout ten nový druh, že ona si najednou nějak se přehodí na něco jiného, anebo teda, že jí potomstvo je jinde, že tam už bude jiný druh. Ale, čili ta diskuze o evoluci musí být filozofická. Musí se řešit, zda tahle teorie, jeden druh se přemění v druhý, je pravdivá nebo ne. Teprve když to zjistíte, tak pak můžete interpretovat skutečnost tou teorií. Protože pokud ta teorie je mylná, což já jako tady nesoudím, ale když si tady byste si tam dali to ID, tak že, budete muset z ní vylámat, kde sebrali, že ta teorie je pravdivá. Nestačí ta interpretace, že může všechno a že to vypadá geniálně. Tím dokážete cokoliv. Takže musíte z nich vylámat, jak to víte, že ten designer existuje. A pak teprve ta vaše interpretace může sedět. To samé u té evoluce. Musíte tlačit do toho evolucionisty, jak víte, že se druhy přeměnilo a tak zvuké. A když oni vám řeknou tohle to, tak jo, tak to je logický kruh. Pokud nebyla evoluce, tak je to celý jenom pohádka. Takže já chci slyšet tady důkaz už. A teprve v momentě, kdy se vyřeší v tomto místě, jestli to je pravda nebo omyl, tak můžete pak to aplikovat na skutečnost. Jako, že jsme ve 20. století, tak všichni víte, jak to vypadá, když se aplikuje marxistická teorie o tom, co je svět v reálu. Oni, jo, přesně, pravda dokazuje, takhle postupovali komunisti. Pravda vítězí. Co se prosadí je pravdivý, jo? Čili oni interpretovali třeba tou svou materialistickou teorii tu skutečnost a pak ji prostě aplikovali. A ta aplikace šla samozřejmě. Oni se podle ní řídili, ale ty důsledky jsou strašné. Tak ale to je jedno, to je jenom furt ten způsob té úvahy. Když byste přijeli, že třeba mít něco o druhu, tak oni jsou schopni vás všichni tam zastavovat. Že ten druh je pro ně specialist. Máš jenom, pak jsou potruhy, pak jsou čeleti a tak dále, jo? Tak jasně, jo? Já vím, ale já se jich budu ptát, když zavádíte pojem druhu, tak mi řekl, tak mi definujte, co je druh. Oni něco uvedou, nějakou tu definici, třeba, jak říkáte, že se... Ano, že se definice bude v knížkách, protože jsem si... Já se jí, ale když jsme se učili taxonomie, tak tam bylo, že základní je druh a těch, které zase rozpadá. Určitě to někde je. Aspoň se to děti učí. Ne, no? Ne, existuje jednotná definice, která by jednoznačně učila se to druh. Definice druhu existuje mnoho, ale rozdílení podle mě. Neexistuje jednoznačně, existují definice. No, to je to znamená. No, to je to znamená. Jasně, ale to je to, já to na to, co jsme se učili, tak mám. Já jsem to hledal, ale podívám postízí, čili ve věci řeknou, že to nevědí. I v tom Darwinově, já to teď nenajdu, ale o to tam taky píše, že prostě to nejde, z toho principu té teorie to nejde učit, protože tam ten, tam máte postupní změny. Takže tam prostě ta hranice... Ano, protože druh předpokládají v podstatě, že je neměnej, že je definovaný a že je neměnej. A pokud se mění, tak ho nemůžete definovat. No, přesně. No, až máme vlastně ale nejde o to týhle teorie jako směrem dozadu. Ano, protože ten druhý se měnil a přestává být druhé. Protože druhý je jakoby stále v čase. No, čili to je ten problém. Vy tvrdíte teorii, který nemáte základní pojem. Vy říkáte, že druh. Vy musíte, abyste ji mohli sformulovat, tam držet ten neměnej pojem druhu. Ale to nemůžete, protože by se vám nemohl změnit. A to už je pak další problém řešit, jako jestli to je pravda nebo ne ta teorie. Ale já jsem chtěl jenom ukázat, že za A to není čirově vědecká teorie a za druhý, že to teda je filozofie a že řešit se to musí na téhle úrovni, že se musí přesně třeba vyřešit, jestli je ten druh a jestli vám může vzniknout živočich typu člověka tím, že se jiný živočich přemění. Jestli se vůbec může přeměnit na něco jiného, jestli to je jiný prostě pomoc. Ale to je úplně jiný problém, to byste si museli pozvat Jirku. Já nevím, jestli ještě něco. Malaprej přídeřez, to se sami bude bavit o filozofii, o tom, že neodmít, to považovat za nějaký jakýž vzhodo myšlení, kdy se jako instrumentalisty dělají empirické poznatky, z těch jako rozumů, to jste říkal, že zkušenosti a mám jasný záhod. Malaprej, jako ten
podstatě žádné. Oni jsou přesvědčeni, nebo to je běžný dneska, že to není vůbec, to jsou dva různý obory, které nejdou nějak zkombinovat. Jo? Filozofie věda, že to jsou prostě jiný pojmy a že to nemá vůbec žádnou výpovědní hodnotu, když vám filozof nadefinuje druh, tak proč by to mělo mít vliv na nás, my si ho definujeme jinak. Ale když je člověk trošku otravnej a nenechá je v tom, jako drobní se tím živí a v tom žijou a budete opravdu tak dobře, tak vy máte jinou tu definici. Je to nevadí, ale řekněte mi, kde jste ji vzali. V tu chvíli zvonit najednou, budou říct, no my jsme se na tom dohodli. No. Tohle řeknu. No, nebo že to může musí nebo, jo, tak jako dohody, dobře, jak jsme pojďme dohodnout na jiný, nebo že jo, jako, jo, to asi není žádný argument. Vzhledem k tomu, že ta teorie je obecná, a má platit to všechno, tak to musí být, musí to odpovídat skutečnosti, ten pojem, aby to dávalo nějaký smysl. Jinak to nějaký může být prostě obrovský omyl. Ta jistota, oni nemůžou mít žádnou jistotu, že celý život nepíšou u něj o něčem, co se nestalo. Pokud jim někdo, jako pokud jim filozof neřekne, dobře, druh je tohle a je, a přeměnilou se ty druhy. To jim může říct jedině filozof a to oni na to musí spolíhat, samozřejmě. Oni to neřeší, protože to proč, protože to je, jak říká Vácha, je to nespochybnitelný fakt. Že a ještě schválně, tak nakonec. Já jsem jenom uváděl nějaký tady koment, on psal nějaký vztek, že psal názor na něco. Já schválně nakonec úplně přečtu tady závěry Darwina, ten tady celkový přehled a závěr. Píše po té knize vlastně o tom, co napsal. Základy, na nichž tento závěr spočívá, nebudou nikdy otřeseny, neboť velice podobný závěrečný život člověka a nižších živočichů i nesčetné schody v jejich tělesné stavbě, ať již významné, či zcela důležité. Dále pak rudimenty, které se u člověka zachovaly a výjimečná reverze, k nímž u něho čas od času dochází. To vše jsou nevyvratitelná fakta. Vědělo se o nich už dávno, ale až do nedávna nám o původu člověka nic neprozrazovalo. Díváme-li se na ně dnes ve světle vědomosti o celém organickém světě, je jejich význam nepochybný. Uvážíme-li tento soubor údajů v souvislosti s jinými skutečnosti, jako je například vzájemná podoba jedinců, takže živočišné skupiny, jejich zeměpisné rozšíření v minulosti i současnosti a jejich biologická posloupnost, vystává před námi mocný evoluční princip zcela jasně a pevně. Nelze připustit, že by všechna tato fakta mohla být falešná. Jo? Ale kdo nechce sledovat přírodní věd bez souvislosti jako divoši, nemůže nadále věřit tomu, že člověk vytvoří nějakou zvláštní aktu stvoření. Musí uznat, že úzká příbuznost lidského zárodku, a tak teď tady uvádí, je důsledkem té evoluce. Nutně nás to vede k závěru, že člověk a ostatní savci pochází z jednoho společného předka. Ale je to tenhle postup. Čili ty fakta samozřejmě nevratitelný nejsou, ale ty podepíše každý. Problém je s tím postupem, že to je kruh. Čili to nic neznamená. Ve vědě už vůbec ne. A empirie v tom není žádná. Otisk prstů v detektivce to není. Jsou to kostry, o kterých se tvrdí. Na základě toho výkladu evolučního, že dokazují. Ale pokud evoluce nebyla, tak jsou to prostě jenom podobní kostry. Takže já bych to takhle ukončil, nesoudím evoluční teorie, jenom jsem chtěl ukázat, že to je celý na vodě a pokud tě někdo posílí vědec, tak prostě musí říct, že není. Je to teorie, kterou já jako experimentální vědec neumím posoudit, by měl říct každý. Zeptejte se filozofu. Takže jestli máte někdo nějaký dotazy, rád se pokusím odpovědět. Jestli něco tam chtěl, ale to je trošku. Já jsem měl ptát, jestli se podobné uvažování dalo přenést nejenom na přeměny druhů jako takový, ale vůbec na jejich života na Zemi, vůbec na vývoj prostě astronomického světa, na sluneční soustavy, prostě jejich těles. Takže taky si můžeme říkat, máme tady nějaké teorie velkého třesku a prostě konec se potom ty jednotlivé galaxie se skupovaly postupně dohromady a pak, že na Zemi jedno velké moře a tak ustoupilo
život. Tak není vlastně tohle to všechno taková teda nějaká jenom teorie, která vlastně stojí na vodě? No já jsem se takové třeba jako kosmologi nezabýval. Ale vzhledem k tomu, že ti vědci už tak já nevím, postupně jak ten Descartes to začal tu filozofickou revoluci, tak začali uvažovat jinak, že si myslím, že můžeme něco dokázat. Tak bych se vůbec nedivil, kdyby tam byla spousta teorií, které se dokazují nějakým takovým způsobem. A tudíž, že to vlastně možná no, jako taky není pravda, no, nevím, co mi napadá. No já nevím, třeba evoluce hvězd, jestli tam je nějaká teorie. Já to teda neznám, ale to je možná budost, jo, ale... Ale můžu říkat evoluce hvězd, tak jsou evoluce kvůli vlčně. Nevím, já nejsem astronom, nezapnul jsem se tím, nevím. Museli by tam, nevím, jaký je postup, nevím, jestli tam mají nějakou hypotézu, která není empiricky dostupná. A dokazují o jejich interpretaci, že fakt je to taky nebezpečný, že to je možná omyl, ale to by se úplně musel nějaký... Můžu ten velký třes, pokud rozpínání vesmíru a... Se skupování to považují jako za jednu z kosmologických teorií. A jsou to právě teorie, nejsou to dogma. Velký čas, to bych řekl, asi nikdo neviděl třeba. No, ale není možná, že je odvozený z nějakých fyzikálních zákonů, který se dají... Jo, jestli oni nepostupnou, že mají fyzikální zákony, které mají ověřeny a z toho zpětně vypočítávají nějaký postup. To by bylo asi něco jiného, než když nemáte vůbec žádný zákon, který nemůžete empiricky ověřit, jako je to v té evoluci. Jo, to nevím. To možná je něco jiného. No. Oni vychází ze známých zákonů a vyvozují zpětně asi, jak to následovalo. Tak to je asi něco jiného. To právě je velmi blízká tomu jako vzniku toho života. A samozřejmě, jestliže si řeknu, že třeba na této planetě kdysi dávno před miliony let prostě nebyl život žádný. No. A teď je tady nějak v takové podobě, jak ho známe dnes. A prostě budeme se specifikovat mezi sebou ty druhy, že se nemůžeme jako křížit a tak dál. Tak jako nějakým způsobem od toho začátku, kdy ten život tady začal být. Ten vznik života bych řekl, že už bude problém pro vědu, protože to, tam musí zjistit, co to je život, a jestli může vzniknout něco neživýho třeba, tak něco živýho z neživýho. To myslím, že není pro přírodovědu dostupný, takže by se to muselo... Já nevím ještě, když to říkám, tam jde ten začátek, když se podíváte na tuhle teorii, tak ta říká, že druhý vznik je přeměnou, ale evidentně ne všechny, protože by tam ten první nemoc vzniknul přeměnou. Jo, ten musel vzniknout nějak jinak. Ten první vznikl přeměnou nežitým. Jo, přesně. A tam je ústup do toho, ale jenom, že ta teorie neplatí obecně. Máte minimálně jeden druh, který nevznikl přeměnou. No, říkám, čili můžete mít jiný způsob. Přeměnou neživé motiv život. To je jasně, ale to je další, to už je trošku jiná teorie, čili vidíte, že druhy můžou vznikat i jinak, než jenom, že se je přemění jeden druhý. Máte například jiný způsob vzniku, teda podle který je teoreticky možný uvažovat, je, že z hmoty neživých vznikne živý druh. Čili tady už to by byl druhý způsob. Ten se to není přeměna živýho druhu, ale je to nějaký jiný způsob. Jo? Čili ta teorie evidentně obecně není jako nemůže platit obecně, úplně. Každý druh nevznikl přeměnou, že minimálně ten první musel vzniknout jinak. Evidentně je to na vodě, jo. A hlavně lidem pojmu, třeba toho druhu. Takže si pořád říkám, do jaký míry vlastně to stejně nevypovídá o... nemůže vypovídat o realitě, jaká byla. Jenom protože se nám to nevěde do těch pojmů, které používáme. Tak potom záleží to zase toho jazyka, jo. No, nevěde. Druh, to samozřejmě. Pozor, když o tom takhle mluvíte, tak už ty pojmy používáte a popisujete tu realitu. To nemůžete, pokud ty pojmy nic nevystihují, tak to, co říkáte, je jenom takový. Já vím, tohle je klasický argument, jo, ten klasický argument vyvratitelný princip na spolu. Ale i tady je logický kruh přece. Proč? Není, jakože pokud zůstáváme jenom v těch pojmech, jo. Ale my se... Ale vy jste člověk a racionální bytost a vy v ničem jiném než v těch pojmech nemyslíte. A musíte zůstat. Ale jenom tady, když přesně říkáte, třeba ten začátek toho vzniku života, tak když to posunete a třeba ta teorie říká, že nejdřív byl život ve vodě a pak teda na souši.
Já teda musím říct, že tohle mě vždycky připadá jako naprosto záhadný. Jak můžu... V čem je problém toho přechodu na tu sol? Tak když vezmete rybu a dáte ji prostě na dvě hodiny na sucho, tak cípne, nebo možná vydrží druhý od mě, no. Tak... Teď byl pořád na BBC, ten mě úplně šokoval. Představte si rybu, která má je ploutve, má chodí, poslouší. Já vím, to jsou takový ty oboživelní, ale otázka je, jak z ryby vznikne oboživelná ryba. Protože pokud je to tak, že ty živočichové žijou v nějakém prostředí, například nemají vůbec plíce. Já to teď zjednoduším, ale v principu jsou zvyklí na kyslík ve vodě. A co dělá bulec? Ježík má žábry a tak se mu promění plíce, tak to máme štěle. Ale je to pořád ten samý jedinec, že? Ale ta přeměna toho dýchání je tam skutečný. Dobře, čili myslíte si, že bulec a ty další jsou jiný druhy? Ne, já chci říct, že existují ryby, když třeba berou dušně kyslíka do krátku, jsou to akvarijní rybičky, že jo, ty čikavci, ty berou. Ale počkejte, nechte mě to dobře říct. Předpokládáme, že to vyšlo z vody teda. Čili tam žádný dušný kyslík není. Čili ten živočich, podle těch vývojových teorií, se jakoby přizpůsobuje toho prostředí, v kterém je, že jo. Čili proč by mu měli narůst plíce, když je 90% z něj 100% je ve vodě, tak dejme tomu, že začne vystrkovat z nějakého důvodu hlavu na hladinu a narůst tomu jako plíce, aby pak mohl teda vylíst. Ne, pokud to prostředí působí, tak on bude se přizpůsobovat té vodě. Narůst tomu ještě spíš jedna žábra, než plíce. Ta voda mohla vysychat, jsou ryby, které se na půl roku prostě zasnou v ohně. No, ale to už jsou ryby, které... A některý, že on se přizpůsobil třeba tomu, že to vysychá. Já vím, ale to je ryba, která je přizpůsobená tomu, že vydrží půl roku v bahně. Ale když tam to bahně nebylo, ona byla v té vodě, tak ta si na to zvykne během toho jednoho vyschnutí, když ty druhy vznikají během milionu let. Víte co, jako, o co mi jde, že během života toho jedince jí narostou plíce. To není jako, že postupně, musí narost během toho... Života toho jedince, aby se neudusil a mohl se dál rozmnožit. Ale já si myslím, že tohle teorie vysvětluje docela jasně. Jsou to určitý mutace a změny. A pokud některá ta ryba měla možnost lépe využívat kyslík díky nějaký mutaci, tak byla progresivní, protože víc přežila, že době toho skupra nepotřebovala. Já jsem to jenom uvedl jako přesně. Já myslím, že existují mutace. Já se nechci dostat do téhle debaty o faktech, protože... To by řekla, že vysvětluje všechno ještě celkem jasně. Já se nechci dostat do téhle debaty vysvětlování faktů, protože to nikam nevede. Jo? To nic nepoznává. Protože pokud to... No, tak jde o to, že jestli tam je nějaký princip, že se živočich přizpůsobuje prostředí, v kterým je, tak já bych třeba jako bych zkoušel slyšet pořád možná, že by se to složitě vysvětlovalo, ale stejně z toho nezjistíme, jestli to sedí nebo ne. Jo? Ten problém je tady na začátku, ale tak když se ptáte na začátek života, tak tam jsou takovéhle věci, no, jak vidí, že může ze šutrů vzniknout prostě živočich. To taky nevím, kde se sebralo. To v principu je to takhle, ale... Ne, oni tvrdí, že z aminokyseliny přece a voda, že vznikly první aminokyseliny, aby se skládaly ty měry z čeho. Ale kde se vzali z těch šutrů ty aminokyseliny? No, z organické sloučiny, lidský vývoj a čpavek. Já jsem to viděl, jasně. Ne, jako To všichni známe ze školy, že jo, to prostě, to je jako jasný, ale je to teorie, která nevychází z reálu, to nikdo neviděl, nemají to vyzkoušený, že jo, dělají ty polívky, jak to komunisti, že jo, zkoušeli, zvlášť, jestli bude největší problém, kdo to nedokázal. Ale to jsou taky tvrzení, které nemají žádnou oporu. Myslím, že nikomu se to nepodařilo. Tam, až se dostalo, to nefungovalo dál, že jo. Nepodařilo se to nikomu nikdy zatím, ale to je jedno to stejně, jenom jsme se v tom nestratili. Možná ta evoluce proběhla, akorát, že jo, my jsme to prostě neviděli, jo. My ne. Ale nezjistíme to. Rozhodně, dokud to budou řešit živěci, tak se to nedá přijít. Čiže já bych protestoval proti vášku, protože že to je nespovědutelný fakt. To nevím, jak na to přišlo, to mě nejasný. Je to spíš nějaký náboženství. Já jsem chtěl říct, že si myslím, že taková základní, tak my musíme to uchopit, my prostě nevíme, jestli ta hypotéza je pravdivá. Prostě nevíme. No a ten základ znamená, že pak, když je pravdivá není, tak nejsou pravdivé ani deduce, ani výsledky.
znamená ta otázka, stojí fakt na počátku, je to skutečně pravdivá teorie. Protože to teorie je možná nepravdivá, třeba to jsou možná nepravdivé veškeré ty pokusy o její výklad, o její způsobí verifikace a podobně. To znamená metodicky jako vědecky jako paskr. Jako bylo by fajn, kdyby na těch školách se tohle klidně učilo, ale řekli by, prostě, my prostě nevíme vůbec nic o pravdivostní hodnotě té teorie. Je to jeden z možných výkladů, ale vůbec nevíme, proč by to nebylo pravda. Takže z hlediska metodiky... To by bylo hodně slušné, ale takhle to není. Já jsem říkal, že boj. Já jenom jsem si chtěl zeptat, já to mám musím tak nějak trošku zaběhlo, když nejsem nějaký expert, ale myslím, že chápu ten problém. Mohl bych si na decibíli, to budu dvě věci. Ale mě by zajímalo jenom ještě otázkou je, proč ty máš zkušenosti, že třeba Palavikám podobně, já jsem dělal některé reakce. Proč si myslíš, že tam je tak urputná snaha se toho zatímu film držet? A proč ta teorie se takhle prosazuje? Ale to je strašně, to může být individuální, to může být opravdu přesvědčení osobní pevný, že to je pravda, nebo to může. Jo, je tam samozřejmě dost často podle, ale to bude u každého jinak. Jo, někdo bude mít solidní zájem na tom si to dokázat, protože má strach, že musel připustit to absolutno. A potřebuje s něčím žít, protože kdyby najednou zjistil, že to je celý divný, tak se mu tam vnucuje tady ten tvůrce a ten je vždycky nebezpečný, že ten tě hlídá, co dělá. Ale teď si představíš, máš inteligentní oponenta, který dokáže pochopit tu naprosto nepřijatelnost toho postupu. A potřebuje to s ním, to znamená, ale bude dál trvat prostě na ty horší teorie z nějakého důvodu. Pokud na ní bude trvat, tak je to iracionální, ale má tomu nějaký jiný důvod. A setkal se s tím, že by nějaký oponent, který opravdu jakoby třeba přírodovědec, tam probíhají třeba vystavit si ty polemiky, třeba na místě, které bych je kýkal a podobně, to jsou lidi, kteří určitě že ho přemýšlejí, že velmi jsou schopní myslet, tak myslíš, že takovému zásadnímu potřebu, že by člověk opravdu nahlídnu tu nepřijatelnost toho vkusu zvodnění. Já si myslím, že rekvětník, my to s ním jako jsme se potom bavili stokrát. A v podstatě se vždycky vrátí zpátky, ale důvod je v tom, že on akceptuje, on je ekonom a sociální vědec a on postupuje tohle metodou. On je zvyklý celý život takhle přemýšlet, že si jde nějakou teorii a to třeba vysvětluje nějaký ekonomický a sociální interakce. Čili on zatím neustoupil od toho, že by tenhle postup mu neumožnil pravdivě se orientovat ve skutečnosti. Ale nikdo jsme tady není to. Ne. On je zvyklý z praxe nebo z toho, co dělá, aspoň tady, jak já to chápu, že tahle metoda toho aplikace teorie X na fakta je použitelný způsob poznávání pravdivosti reality. Nechci platí X a to ještě neplatí. No, že on se domnívají, že se takhle dá zjistit, že platí. To je právě ten problém. Dokud nepřistoupíš dokud nepochopíš tu chybu v tom způsobu uvažování, tak ty nic nepřesvědčí, protože jsi v tom kruhu, čím si to vždycky potvrdíš. Samozřejmě jde o to, nakolik jsou ty oponenti třeba schopný z toho kruhu být. To znamená, jestli tam existuje. Spíš se setkal se někde s někým, kdo by zastával s nějakým vážným stoupencem té teorie, který by opravdu nakonec napíl ten umyl. Já ne. No tak já zase tolik lidí jako z tohoto oboru neznám, ale vidíš to, už ten Darwin takhle uvažuje úplně samozřejmě. To je prostě návyk, je to v principu, je to důsledek toho, že filozofie je ve psí už asi tak 200 let. Důsledek je toho, že lidi neumí přemýšlet filozoficky a stejně to dělají. Máš tu hromadu, že jo, Darwin je vystudovaný toho, čili on prostě uvažoval nebo příběh, on prostě si zvyklý hledat příčiny a nějaký obecný ty, takže jemu to taky nepřišlo divný, že má teorii, která je obecná a filozofická. On ji prostě vzal, ale protože ta filozofie to znáte, kdo se zabývá to trošku, přešla do toho empirismu a tak dále, metafyzika je vyřízená. Tak jak ověřovat tyhle teorie, tak se používají ty vědecké postupy, ty takzvaný scientismus, kdy se do filozofie prosadí metody přírodních věd a těma se ověřují filozofické teze, což je prostě, pak to takhle končí, protože se nedá zjistit, neempirická teze se nedá ověřovat postupem přírodních věd, takže
tím, že lidi neumějí filozoficky přemýšlet, nedokážou zjistit, tak jako třeba v té noetice, neumějí zjistit, jestli teorie je pravdivá nebo mylná, nedokážou posoudit pravdivost obecných teorií. Dneska už je to tak daleko, že jsou vlastně postupně tyhle teorie úplně jako zlikvidované, protože se, jako kde by se vzali, všechno je sepíře. Takže neumějí zjistit na jenom pouhým uvažováním, jestli ta teorie je rozporná nebo není. To, filozof by to možná dokázal, ten najde něco, nebo potvrdí naopak, že je pravdivá, ale je to čistě racionální postup. Jo, a je to vepří a bude to vepří, dokud se ta filozofie nespomakne. Dokud nebudou lidi, kteří vám řeknou, podívejte se, stačí hro věci, to je skvělý, jako, ale tahle teorie, kterou nám tady mocujete, ta je filozofická, kde jste sebrali, že je pravdivá? Oni vůbec nezareagují, protože nejsou schopni si uvědomit ani to, že ta teorie je filozofická. Mezinárodní zasykanost, tak to zkušenost z nějakých osobních polemik nebo diskutací z nějakých třeba věcí, které to nahlíd třeba velnost toho postupu nemáš. Já jsem asi stolika přírodních věcí, ale o tom nediskutoval. Chyba. Ale třeba tamhle, vidíš, tamhle je možná přírodních věcí, který řekl, že ten postup je na vodě. No, když má takový kritický osud úžasný, tak myslím, že ten první lidi, se kterými prostě který měl mluvit, jsou ty přírodovědci. Prostě a do nich a prostě, jo? Z toho, co já jsem takhle čel, tak mám dojem, že oni prostě řeknou, že to je jiný opor. Já si myslím, že naopak oni jsou poslední s tím, ne, ty mají jasný myšlení. No, oni si neuvědomují, že to není přírodovědné. Takže ale pro mě ten, když já za nima přijdu, tak řekl, proč my jsme se dohodli, že jo? Nemáme ten druh jasně definovaný a tady vám dokazujeme, že to sedí tak. Já jsem se jenom chtěla zeptat, ta hypotéza, ta filozofická, nebo ta mají filozofická. Ale v přírodních vědách existuje to empirický a pokud je stejné. A ne, pokud máte nějakou, já taky nebudu lékařů mi fušovat do jeho oboru. Ne, jasně, já se jenom tam, jako pokud je empirický, tak tahle ta logická řada, ta platí, ten důkaz tam. Či budete si třeba dokazovat gravitační zákon? Tak třeba. Tak si řeknete, ale gravitační zákon nebudete dokazovat tou interpretací, nebudete postupovat, jo? Nebudete postupovat tak, jak máte teorii gravitačního zákona a pak budete sedět a říkat, vidíte, ta planeta letí a to je důkazní teorie. Máme to ten kámen a vidíte ho na zem. Já jsem jenom chtěla přijít na to, proč některý lidi jsou schopní tohle nadmíhnout, tenhle problém, a proč některý nejsou. Některý, já bych řekl, že obecně to je tím, že filozofie je prostě považovaná za nějaké povídání a už ty prostě zavěry už vůbec. Jako ty moze to nám naladí ty jako. No jsou všichni naučení prostě z univerzita, ze škol, jak mají přednášet. Ale hlavně filozofický autority tvrdí, že tyhle ty neempirické teorie vůbec nejde posuzovat, že to je celý nesmysl, že jo? Filozofové vám tvrdí, že všechno je relativní, pravda není, nemůžete poznat nic, co je neempirického. Takže co mají ty lidi z toho, z těch oborů mimo dělat? Musí prostě věřit nějakému tomu modernímu filozofii, který jim řekne, že všechno je jako, že se nemůže být něčím jistý a že pravda neexistuje, no tak fajn, tak jako tak dobře, tak já se teda radši držím té empirie, tam aspoň něco můžu zjistit, že? No, že problém je v tom, že vy tu teorii někdo to s ní přijde. A kdo má dneska autoritu na to, co je pravda, věda? No, teď už to taky začíná upadat, že už je zřejmé, že to nebude úplně všechno. Ale, takže jdete za těma věcema a oni nějak uvažují jiné, tak jsou zvyklí na ty své metody a prostě vám to nějak vysvětlili. A vy to akceptujete, protože nemáte nastudovaný teoretiky poznání, kdy vám řeknou, normální smrtelník nemá čas, že 10 let sedět v knihách a studovat filozofii, jestli je, co to znamená poznat pravdu realitu. Takže to je prostě ztracený boj na dlouhý 10 let. Podle mě se to vůbec, jako tohle se dá vyhrát ve chvíli, ať už se pak zjistí, že evoluce platí nebo ne, ale že to mají zjistit ty filozofové, že to je jejich kompetence, tak to se dá vyhrát teprve ve chvíli, kdy bude vědecká obec akceptovat filozofii jako vědecký obor. A budou filozofové vědět, že pravdu můžou poznat.
to teda si nemůžu představit, jak to dosáhne nějakým dohledem. To prostě to je třeba 500 let. Musíte vychovat filozofy, který budou znát noetiku, ontologie a tak dále. Ty to musí rozšířit mezi své kolegy. A teprve ty pak budou schopni naučit přírodovědce, že něco je filozofie. A vysvětlit, že to je filozofie. Čili to jsou na spoustu generací vůbec s tím pohnout. Dokud se filozofie nespamatuje, tak pořád pojede tohle. A budete žít prostě ve světě, já teda... Je to trošku mytologie taková. To jako vracíme se do nějakého období, kdy prostě se řekne nějaký základní výklad světa a tím se všechno vysvětlilo a podle toho společnost žila. A teď ta mytologie je teda scientistická. Je to dogmatismus. Jo? Tady nemáte důkaz, máte tady předpoklad, o kterém myslíte, ale všimněte si, jak jsme se dostali za 150 let daleko. Zeptejte se třeba na morálku někoho. Kam všude to proniklo, jo? Takový to, jako musíš se prosadit. Je to v pořádku. Ve všech, jakýmkoliv oboru, třeba výchova dětí, najdete, otevřete si nějakou knihu evoluční psychologie a všechno možné tam najdete. Je to prostě celý, už ty obory jsou přeinterpretovaný touto tezí, že všechno je z toho vývoje. Takže, ale jako, pokud ta teorie nesedí, tak je to všechno pomno. Morálka nevznikla vývoje možná. Navíc, když ta morálka tam je to teda nejvíce, pokud se držíte toho vývoje, tak jestli jsou mravní zásady, jako mravní zákon, já nevím, ne? Že nemáš člověk nemá zavraždit obecně, jako že by to bylo obecně závazné, protože jestli to vzniklo ve vývoji, tak ten vývoj může přinést jiný zásady. To se prostě může změnit. Jestli zákony vznikají vývojem jako evolucí, co vzniklo všechno, včetně morálky, tak prostě se to může vyměnit. Podle té teorie může vzniknout jiná morálka a vy neudržíte, nemáte šanci udržet, že se nesmí vraždit. Protože prostě přijdou na cestě a řeknou vám, jo, ale jsme o kus dál. Teď máme zpět na rovně socialistickou morálku a to je lepší. A uvidíte, že se prosadíme. Je to mutace ve vývoji. Novej prostě byl. Ale jako bohužel, to odskákali miliony lidí, tuhle teorii. Už v minulém století, jo. Třeba ty Židi, ty to prostě odnesli, protože To se nechci k svýmu ještě dalšímu tématu vrátit, ale nacistická morálka je přesně založená v těchto věcech, v tom bojím přežití, ve vývoji a tak. A ty, co se prostě neprosadí násilím, tak taky můžou být zlikvidovat. Protože co? To je příroda. Všechno vám to změní. To samozřejmě zdravý rozum se tomu brání teď už. Jako zabíjet, že jo? No jo, ale bohužel ty intelektuálové, kteří nejsou takové, jako, kteří to dělají profesionálně, není to jenom, že by prostě přišli ze svého zaměstnání, dělali si nějaký obor, tak prostě přirozený odpor takovýhle věcem je normální, že prostě člověk jako má nějaký mravný styk. Ale vědci jsou schopní zargumentovat, že to není závazný třeba. A vládci a pak si prostě to chytnou a v tom komunismu tam to ještě zkombinovali s materialismem všechno možný, taky všechno se dělí, ale je to nový, tak tam taky se nemá tečně chytit. Způsobí to opravdu jako průšvihy, ale bohužel ty filozofové jsou v takém sraku už posledních, já nevím, 200-300 let, že oni nejsou schopni tomu zdorovat, protože někdo přijde s takovouhle tezí nebo s nějakou jinou třeba, ale neobjeví se někdo, kdo by dokázal ostatní přesvědčit o tom, že to je blbost, ještě než se to dostane do té praxe. Takže a vzhledem k tomu, že filozofové v podstatě nebo ty takový ty, znáte to, Jirka s Cervelem, že jo, kde skončili? Jsou prostě naprosto vyřízení, nesmějí na školy v podstatě, jo? Protože oni stojí na, jako vnucují nějakou metafyziku, což je absurdní, že jo? Teď ještě potravou s tou pravdou, že se dá poznat, jestli to je pravda nebo ne. Tak tyhle lidi jsou vyřízení, no, takže není kdo by jako autoritativně řekl, pánové, tohle je blbost, pojďme zkusit najít něco jiného, nebudem prostě v praxi zkoušet, jestli to sedí nebo ne. Takhle postupovali komunisti, vzali si nějakou teorii a dokazujeme praxi. Tak vzali si svou teorii o tom, co je svět, kus hmoty, měnící se,
To my vám teď ukážeme, že to je pravda. Pravda, pravda zvítězí, ale bohužel je v tom vůle. No, ale jasně, oni se prostě se zbaví těch zapovědností, protože to je jenom vývoj. Ale já si třeba nemyslím, že by to tady zrovna byla komunisty nebo fašisty. Já si myslím, že tady došlo v nějakém období prostě příkladem tomu rozumu, že lidi se snažili všechno rozumem pochopit, obstát a vysvětlit. Proto, jak říkáte vy, si vzali jakoby filozofické pojmy a filozofické otázky a snažili se je teda rozumově, myslím tím rozumově vysvětlit a dokázat. A dostali se potom někam úplně jinak. To je celým tím odkladem osvícenství, kdy najednou věda prostě dostala ohromný náboj, všichni začali dělat všechno vědecky a došlo teda k tomu do toho, kdy ta Darwinova teorie je z toho období. Já vím, že nás ve škole učili, že všechno na světě, a já mám teda přírodovědskou fakultu, že všechno na světě se dá pochopit, vysvětlit, popsat, dokázat. Jenom je otázka, kdy k tomu dojde. A vy jste hovořil o přírodovědcích, a ono je strašná spousta. My jsme se lišili na systematický biologii, který se zabývali teda druhama, vývojem druhů, obecní biologii a molekulární biologii. Oni samozřejmě to řešili z toho hlediska jakoby nejsložitějšího, to se dostali až do ty buňky. A já musím říct, že třeba tam mezi těma profesorama už celé jasně i za toho komunismu převládalo, že se to nedá vysvětlit. Že to nelze, přestože oficiálně jako se tvrdilo, že všechno, tak prostě nám řekli, že je úroveň v ty buňce, pod kterou se nelze dostat, a teď nemluvím o DNA, jsou to ty mechanismy, na jakých to pracuje. Jasně, to znají odborníci. No. Jo, takže prostě nelze. Já vím, ale to je pořád ten stejný, že si někdo myslí, že se to nelze vysvětlit, tak možná přijde někdo, kdo se tomu stopovede. Ano, to je ten posluchá, že to přijde až někdy. Jo, že to je prostě, i, to jsou v pasti i ty, teda, co já nevím, co to je, biochemici nebo třeba, že si myslí, že podle, že se jim to, když se jim to nedaří vysvětlit, takže ta teorie možná, jako tím pádem je zpochybněná, ale není. To je prostě furt to uvažování, že dokážete interpretací těch faktů, nebo když ji nemáte, zjistit, jestli ta vaše teze, kterou to interpretujete, je pravdivá nebo mylná, ale ona vám to nepomůže. Když se budete v ústech, nebudete mít nic. Jako nedokážeme to vysvětlit, ale stejně z toho nevyvodíte, že to je ono. To vám pořád nebude stačit. Možná, že to ta evoluce stejně proběhla, i když neumíte vysvětlit tisíc věcí, že z těch faktů se to nedá zjistit. Je to opravdu problém je, že se musí zastavit tady už, jak ta diskuze. Tohle to všechno, jakýkoliv fakta a jejich interpretace, to už je prostě, je to plejtvání energie v podstatě. Řešíte pseudo problém. Možná moříte se s faktama, ale ať to vyřešíte jakkoliv, tak furt nevíte, jestli jste to nevyřešila. Tak pořád na začátku. Dokud se nezastavíte tady u toho a nepoužijte si otázku, jak já vím, že se jeden druh přemění v druhý. Nebo nepřemění, to je jedno, co si tam dáte, ale jako musím říct, z mého hlediska to je absurdní, ale jsou prostě jako stovky profesorů, kteří vyplejtvali život možná rozpitváváním omylu. Jo? Oni to spíš to nepřiznají. No ale tak oni to nevědí, oni to neřeší, jo? Ale pokud to jejich východisko, s kterým vycházejí, oni tomu věří, nic jim nezbývá, prostě to bylo jako fakt, ale pokud to je mylný, tak prostě celý život psali knihy o něčem, co se nestalo. Ale nejhorší je, že oni se ani neuvědomují, že by to mohla být chyba, jo? že se nevrací na ten začátek, že se, jako se nezeptají na tu základní otázku, jak já teda, když to chcem tomu chci věnovat celý život, jak já vím, že se nevěděl něčemu, co je nereálné. No. Ale tak to je opravdu takový už praktický ritem, ale... Nemyslím, ještě jsem chtěl něco říct, když jsem něco vzpomněl. Ještě máš nějaký dotaz, zkuste to rozcupovat, já budu jedině rád, jak až dobře, já už jsem se tím zabrám takovou, že už nevidím třeba, že tam někde ještě bych měl něco v tom rozpět. Já jsem chtěl říct, že bych třeba ukončil tu oficiální část,
A děkuji vám za vám všem za čas.